Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Tohle video je speciálně věnovaný Success Ostravy a Petrovi Oštárovi, nebo jak se jmenuješ. Protože včera jsem chvilku koukal na Standa Show, než jsem šel spát, a kde měl Standa rozhovor s Urzou, takovým apoštolem anarchokapitalismu a kryptoanarchismu. Já se v tom nevyznám. A bylo to strašně vtipný sledovat, hlavně ten chat, jo, protože já jsem tam někde psal, že ani jsem pořádně nečet všechno v tom chatu, jen jsem sledoval tak jakoby nějak podprahově. A úplně jsem měl silnou tendenci se zastávat toho Urzy, že jo, protože prostě ten chat byl absolutně úplně proti němu a byl hejt. Občas se tam byl někdo, kdo s ním sympatizoval a tak. A tak jsem měl vybídla, ať o tom natočím video, a já jsem říkal, že o tom vím kulový, jo. Ale potom, jak se to tam rozebíralo a já jsem se tam bavil s nějakýma lidma, tak se vlastně ten můj názor na to ustanovil, takže o tom chci něco říct. Ono to je v titulku trošku. Nejdřív řeknu, proč se mi tyhle anarchistické myšlenky líbějí. Pak řeknu, proč nefungujou a nemůžou fungovat. A pak řeknu vlastně, jakoby v čem jsou přínosný a že vlastně fungovat možná můžou, jo. No a jelikož to je takový filozofický téma, tak vůbec nevím, kde skončím. Ale zkusím to vzít rychle, stručně a tak. Světlo mám rozsvícený, ono už je docela světlo, ale mně se to prostě líbí, to žlutý světlo. Takže tak. Jdem na to. Proč se mi líbí anarchismus? Nebo já nevím, já se neznám anarchokapitalismus a tak, jo. Já mám k tomu asi dva důvody. První důvod je vlastně inspirace mým bratránkovi jednou, který je prostě duší takový pankáč. Jo, byl dřív takový jako dost, teď už má rodinu a tak. A ten mě strašně moc naučil, nevím, jestli jsem o něm mluvil, a týká se to toho, jak jsem i párkrát zmiňoval o tom, jak je potřeba bořit různý tabu. A jak mě vadí ty tradice a ty různý společenský normy takový vykonstruovaný, jo, že se lidi nechovají jakoby tak nějak, jak to dává smysl a rozum a přirozeně, ale že se řídí nějakýma naučenýma pravidlama, který možná už dávno neplatí. A ten můj bratránek přesně byl tohodle prostě takým prorokem, a ten byl až, ne sociopatický ne, ale prostě ten absolutně nerespektoval žádný jakoby společenský něco. A dokázal dostat lidi, své blízký, do tak jako trapných situací. Jo, ale mě to prostě, já nevím, mě to fascinovalo na něm. A pak jsem to pochopil, jakoby, že jde o tohle. A to mě strašně inspirovalo a dalo mi to právě tuhle tu jakoby takovou pankáčskou nějakou jiskru, jo. I když já jsem hodně, jakoby, že mám rád autority, respektu autority, no to je složitější, jo, to je o těch čarodějích zase něco, no to je jedno, nebudu tam zacházet, jo. Ale jako nejsem prostě pankáč anarchista, já jsem v tomhle tom takový jako komfortnější. Tak, to je jedna ta věc, tohle semínko ve mně. A druhá věc, proč se mi to líbí. Protože to je prostě ten takový idealistický, jakoby až naivní směr utopistický. A to já si myslím, že tohle je prostě tak nějak jakoby potřeba. Já se o tom ještě si řeknem, ale prostě lidi, kdo takhle jakoby, lidi, kteří takhle hluboce věří něčemu takhle a fakt zatím jdou a ty, který tak jako zuřivě kritizují ten současný systém, který má spoustu vad a vadí mě taky v hodně směrech. A oni prostě už udělají ten krok dál, takový ten krok víry, jak říkal Kierkegaard, který já mám třeba k tomu veganství, tak oni to mají k tomu prostě, k tomu antisystému. Jo, a to je prostě mě strašně jakoby sympatický. A tyhle ty lidi jsem se s nima vždycky rád bavil a měl jsem mezi nimi nějaký kamarády a tak. A takže v tomhle tom ohledu prostě jim třeba naslouchám, rozumím a tak. Takže to je ten důvod, proč mám rád anarchismus. Tak to fakt bude asi stručný, dobrý. Tak si řekneme, proč nemůže fungovat anarchismus a kryptoanarchismus a tak. To padlo už včera na tom streamu. A ono to i vyplývá z toho, co jsem já četl o tom Urzovi, pak jsem koukal dneska na jeho stránky, jo, kde jsem se kromě toho, že má rád skupinový sex a halucinogeny, jsem se dozvěděl i nějaký, ještě ty základní rysy, bylo super, že jsem tam mrknul, protože mi to pěkně úplně zapadlo do toho, co chci říct. Jo. Proč nemůže fungovat? Protože ten anarchismus a tyhle ty jakoby bezvládní systémy jsou založený na tom, že si ty lidi tak nějak asi budou vládnout sami a nějaký komuny a proto i komunismus, jo.
Jo, a že prostě tam nebude tahle hierarchie a nebude systém a nebude, nebude stát a nebudou zákony, je to hodně až za libertariánstvím, prostě myšlenka a tak. Ale to nemůže fungovat v tom současném světě, protože ten svět je prostě založený na tom, co máme teď. Jo, to není tak, že ten systém někdo vytvořil, žádný ilumináti nevytvořili to, co máme teď. To vyplynulo přirozeně, evolučně. Kulturní evolucí prostě vznikla ta civilizace, jak máme teď, a podle mě tyhle ty komunní myšlenky anarchistický dokážou fungovat v těch malých komunitách, jo. A jde ve skvotu a prostě v městečkách malejch, ale už pochybuju, že se to dá aplikovat na nějaký větší území a na celou jakoby civilizaci, kdyby těch lidí bylo míň, ale když máme tady miliardy lidí a je potřeba to nějakým způsobem uřídit, tak prostě tak tam už jakoby ten systém k tomu tíhne sám, týhle ty hierarchizaci, že někdo je vejš, někdo níž, že jsou nějaký vůdci. A silnej jev tohodle celého je i byrokracie. Protože jediná byrokracie jako takový ten systém, ten umožňuje vůbec fungování těchto všech států a velkých spolků. Protože vlastně přesahuje jednotlivce a umožňuje řídit takovýhle obří celky, který jednotlivec by nikdy neuřídil. Jo, takže na to, kromě toho, že ještě k tomu ta společnost stíhne, k tomu, že má nějaký vůdce a nějaký, který se nechají vést, tak kromě toho si ještě vznikla takhle tenhle byrokratický systém v Číně a pak samozřejmě tady taky a teď už to je stovky let prostě tady vládne. Jo, že prostě kromě toho, že máme i to puzení, tak máme i ten nástroj, který si to sám podmanil. Jo. Takže prostě tenhle systém je takhle nastavený a přirozeně není vnucený nikomu. Tak, asi se budu držet toho, jak jsem to řekl, čili čím jsou tyhle myšlenky přínosné, to tam dobře zmínil Petr Weiner. A to se mně strašně líbilo, jak to řekl, že jakoby ten anarchismus nemůže fungovat, ale je strašně přínosný v tom, že diskuze o něm, že přináší takový koncepty do té diskuze a ideje, který umožňují jako nahlídnout ten náš stávající systém a rozkryt jeho chyby a umožnit ho nějak jako spravit a zazáplatovat a tak. Takže s tím se já rozhodně stotožňuji. Všechny tyhle idealistické směry, i třeba zastavěganství, je dobrý v tom, že jakoby to ukazuje nějaký ideál, ke kterému se dá jakoby zlížet a i směřovat, ale nikdy se k němu jakoby nedostaneme, protože prostě to je jeden extrém. A vedle toho je druhý extrém a ta cesta vždycky se proklouzne nějak ve prostřed tou střetem těch dvou extrémů a dialektikou prostě vzniká nějaká ta střední cesta, o tom jsem taky točil kdysi dávno. Jo, takže prostě je to spíš něco, k čemu vzlížíme, ale dá nám to inspiraci do toho našeho života. Ale to já chci hlavně říct, tak to bude čtvrtá část. Ty vole, to je fofer. Ono ten anarchismus fungovat totiž může. A já jsem se to tam, to jsem si taky jako vyrumil v tom psaní, v tom chatu. Napřed ten nákladák. Jde o to, že tyhle ty myšlenky, anarchokapitalistický a kryptoanarchistický, jsou prostě jiný paradigma. Jo, jak jsem měl to video Věda a náboženství o paradigmatech, kde prostě ta myšlenka těch paradigmat je taková, že v rámci toho jednoho paradigmatu systému to všechno funguje a všechno je daný a všechno je vysvětlitelný. Jo, proto ten náš systém, co máme teď, ten kapitalismus, demokracie nebo co, ten systémový systém, tak prostě funguje a odpovídá na všechny problémy nějak řeší. A stejně tak se stand-up ptal toho Urzy, jak by ten anarchokapitalismus řešil třeba chudý děti na ulici. Jo. A bavili se o tom, že vlastně to není správná otázka, protože přesně se bavili dvě paradigmata mezi sebou. Kdyby tady vládl ten anarchokapitalismus, kdyby jsme takhle se to převrátilo celý, tak to bude taky všechno fungovat a všechny problémy budou vyřešený. A některý budou vyřešený líp, jo, jako nějaký, že nebudou třeba tolik války, a některý budou vyřešený hůř, že prostě, já nevím, postižený lidi a nemocní tak budou umírat časy, nebude tak dobrý zdravotnictví třeba, protože nebudou technologie takový, nebo tak. Jo, takže ten systém řeší zase jiný problémy po svým a některý líp a některý hůř a tenhle ten stávající systém, to paradigma zase řeší tyhle ty problémy. Proto si tak nerozuměl, nebo to si nerozuměl Standa s tím Urzou, protože Standa se na to díval z toho našeho paradigmatu. A proto ten chat v 90% taky prostě to vůbec nechápal, o co tam jde, a vadilo jim, jak on argumentuje, že říká, nemůžeš tímhle argumentovat, že jakoby mu říká Standovi, se blbě ptáš, protože jakoby jo, ptal se blbě, protože se nemůžeš ptát jakoby z jednoho paradigmatu do druhého, protože tam platí úplně jiný otázky a jiný prostě odpovědi. O něčem takovým stál Urza i na těch svých stránkách, že proč
jsou ty paradigmata tak rozdílný, že se na sebe koukají jinak, protože prostě ten dnešní systém vychovává svoje lidi, děti odmala ve škole, v práci a tak. A i ty rodiče vychovávají právě v duchu toho současného systému. A v tom, v těch myšlenkách, že kdyby ten systém nebyl, tak prostě ten svět rozpadne, všichni se povraždějí, budou války prostě a probudí se různý zvířecí pudy. A to je spíš jakoby ale nějaký mýtus, jako to se neví. Že? Ale to je prostě typický, že ten systém, to paradigma jedno, se bude bránit ty svoje hodnoty a až dost křečovitě. Jo? A čím bude ten druhý silnější, tak jakoby ten rozkol bude o to výraznější. Jo? Proto, jestli teďka už jsou tam nějaký třenice, tak to znamená, že ten anarchistický směr, že posiluje. Takže tím, že to jsou ty paradigmata, to se k tomu chci dostat, tak ta změna může nastat. Jo? Protože to jsem taky říkal v tom videu. Ty paradigmata se střídají a přecházejí mezi sebou. Ale je to vždycky tak, jakoby, ne revolučně, ale je to taková radikální změna. Že to trvá několik generací. A že to prostě úplně převrací ten systém. Proto se mi strašně líbilo, když tam pak padla otázka po tom, co už Standa utípnul to natáčení pro YouTube video a pak tam byly otázky z chatu a tak, kde se ten Sun Wukong, nebo jak se jmenuje týpek, si říká, tak tam položil tu základní otázku, jak si ty kryptoanarchisti představují, že dojde ke změně toho režimu, nějakou revolucí nebo tak, jo, protože takový ty oldschooloví anarchisti, ty původní, tak ty si představovali nějakou prostě radikální revoluci, že jo, vys prostě, já nevím, ty protesty těch extrémních levičáků, že jo, proti systému a tak, jo, to je prostě násilí a tak. A on říkal, to rozhodně nemůže být násilím, jediný způsob je prostě plynulej přechod, tak, že budu já vzdělávat lidi kolem sebe, budu je do té myšlenky jakoby uvádět, jim se to začne líbit a budou v tom žít a vychovají v tom svoje děti. A takhle ten nás počty budou růst, až v jednu chvíli bude těch lidí nějaký kritický množství, tak oni společně budou moct vlastně odmítnout ten systém. A ten systém to bude muset respektovat, protože nebude mít sílu to zvrátit a v tu chvíli dojde k té změně. A takhle přesně probíhají ty změny v rámci těch světonázorů a paradigma. Jo, že se to překlopí takhle jakoby hromadně. Takže proto je to vlastně tímhle způsobem tomu může dojít. A rozhodně tím spíš mi to je sympatický, že teda tyhle ty noví anarchisti, takže vlastně na to jdou chytře, protože jako vědí, že to nebude revolucí, ale nějakou tu evolucí, nějakou tu změnou toho paradigma. Tak, a na závěr chci říct to, že jako co si z toho odníst, jo, protože máme tady nějakýho prostě apoštola kryptoanarchismu, můžeme si číst jeho knížky a můžeme se kroutit hlavou nad tím jeho životem a my si žijeme ty svoje životy. A jakoby ta změna do toho jiného systému, to vědějí i oni, tak bude trvat prostě i několik generací. A jakoby jak se v tom pohybovat. A právě klíč je v tom, já nevím, jestli to řeknu úplně asi dobře, no ale to je jedno. Klíč je v tom, jakoby se tím inspirovat pro svůj osobní život. Jo. Proto to těm kryptoanarchistům a tomu Urzovi funguje, protože on tak žije prostě. A má děti, který tímhle způsobem bude vychovávat. Jo. A tím zakládá už ty generace další. Jo. A proto já taky můžu... Ty jdu 110 a ty mě předjíždíš, jo? Tak je. Proto já můžu... Kurva, nevím. Takže on v tom vychovává ty svý děti a žije v tom. A stejně tak, to je jako s tím veganstvím, jo? Ne, že bych byl úplně ten vegan, jak jsem už říkal kolikrát, teda jsem se o tom bavil s ženou, že prostě nejsme vegani, ale jakoby ty myšlenky zastávám a jsou pro mě prostě určující. Tak taky vím, že nepřijde nějaká radikální změna a to si nemyslí žádný vegan, že prostě najednou všichni přestanou jíst maso, ale že ta změna jedině jak může přijít postupně. A ta myšlenka se musí ověřit časem a ta společnost si musí nějak přijmout. A já to nemůžu změnit, ale můžu to změnit tak, že budu to nějak vokalizovat, budu o tom mluvit, jo, budu ty myšlenky nějak jako vynášet ven, ale zároveň budu tak vychovávat i svoje děti samozřejmě. Jo. A zase se budu střetávat s tím, že tomu systému to vadí, jo, protože nemůžu vegansky vychovávat děti, protože umřou prostě, jo. Klasika. Jo, ale to je jedno. Takže a ty moje děti budou vychovávat další děti. A to je to samé, jak já nevím, s nevýchovou. Jo. A obecně s tím jakoby nějakým duchovnějším přístupem k životu. A ne tak materialistickým. Jo. Je to založený na těch změnách generací a na tom, že tak nějak postupně ty myšlenky kultivovat. Jo. Takže takhle může začít fungovat i nějaký ten kryptoanarchismus a anarchismus obecně. Ty jo.
Tak to je všechno. Snad jsem na to měl relativně hlavu a patu. Takže díky moc Standovi, Urzovi za inspiraci. Zdravím všechny, s kterými jsem se včera bavil v chatu, bylo to přínosný. Hoďte like, jestli se vám to líbilo. Do komentářů napište, co si o tom myslíte. Jo, jestli jakoby to dává hlavu a patu. A pokud jste tady poprvé u mě na kanále, možná se to povede s tímhle videem, tak se podívejte na další moje videa. A hoďte odběr. A já točím jakoby na různý témata, no, nejlepší je koukat po playlistech. Tak jo, tak to je všechno. Mějte se a uvidíme se u dalšího videa, který zítra budu asi točit, protože pojedu zase do práce. Tak, čau.